Zdravím všechny pařny, tady je Michal Nebudalst. Vítejte u dalšího dílu z mé série Mody pod lupou, kde se v Minecraftu díváme na naprosto neužitečné mody, se kterým je ale za to zábava. Tenhle mod byl pro tuhle sérii úplně jako stvořený. Je jednoduchý, svižný a naprosto skvělý. Je to výborná myšlenka. Takže mimochodem, tady to je taky poměrně pěkný biom, kdybyste si ho chtěli zahrát. Seed je prostě akorát 59. Takže ho tam napište a objevíte se hned vedle tady té nádherný pláně s těma ledovými bodákama. Ale na první pohled v obyčejný svět, když si vlezeme dolů, tak se jako, musí se načíst, tak se jako nic moc nemění, ale v tu chvíli, co zapnu déšť, tak se připravte být oslněný. Vidíte to? Asi jste si to pravděpodobně nikdy neuvědomili v Minecraftu, ale normálně v Minecraftu se sníh na sebe neuskupuje, nebo jak to říct nějak hezky česky, prostě se sníh nehromadí. A tady ten mod vám dovolí, aby se sníh hromadil. Může být až tak vysoký, jako je jeden celý blok, takže když opravdu u toho vydržíte dlouho, tak můžete vidět nějaký pěkný uskupení. A nejenže je to super myšlenka, ale samozřejmě to i hezky vypadá, je to daleko realističtější než prostě jenom normální sníh, který je plochej, a když ho budete mít nahromaděný třeba na střeše a něco bude takhle vysoký a něco bude takhle vysoký, už jenom chybí to, aby to z těch střech sjíždělo. Vidíte? Tady už jsou dokonce tak tři vysoký. Začíná se to tady opravdu hromadit. Takže tenhle mod, jak jsem říkal, přidává hromadění sněhu, taky vám sem dává nějaký itemy. Za prvé si budete teda, kdybyste jako to opravdu chtěli, si budete moct vytvořit vajíčko pro Snow Golema, je pro něj recept tady, takže si ho můžete takhle vytvořit a taky nám sem dal nějaký sněhový, nebo lopaty na sníh, hrabadla, nebo já nevím, jak se tomu říká, tak si máme tady diamantovej, vyrábí se akorát takhle, jako normální snow shovel. A co vám tady ta věc dovolí, je, že když si zrušíme kreativ na chvilku a klikneme na to levým, tak zničíme všechny vrstvy sněhu, které pod tím byly, vidíte, takže tam bylo 8 vrstev sněhu už, wow, to se nahromadilo opravdu dobře. A když dáte takhle, já nevím, tam to bylo napsané, ale evidentně, jo, dobrý, jde to. Když dáte takhle 4 vedle sebe, tak si můžete vytvořit jeden snowblock, kdybyste potom toužili. Tyjo, opravdu se to tady hromadí. Za chvíli nepoznáte, co jsou sněhové bloky a co jsou jenom vrstvy sněhu. Takže jak jsem říkal, tohle je rychlovka, je to opravdu mod, který je úplně epitomem toho, co by tahle série těch minimodů měla přinášet. Já vím, že většinou se rozkecám třeba i na 15 minut u minimodů, ale tohle je ta původní myšlenka zatím, proč jsem tu sérii udělal. Jo, tady to je ten jeden blok, já jsem si myslel, že už je to opravdu velký. Takže když to budete chtít stáhnout, tak je to na 1.70, to znamená, že neváhejte a hoďte si to do Minecraftu. Je to opět taková ta věc, kterou prostě můžete mít v Minecraftu, ani si ji nemusíte všímat a můžete tam prostě nechat, nic to nezabírá. A najednou vás to takhle příjemně překvapí, když začne sněžit. Takže to je všechno, dejte like videu, samozřejmě pokud se vám líbilo, i když lajky normálně nedáváte, tak ho tam koukejte šoupnout, protože ty, kteří by tam nebyli, ty většinou dělají největší rozdíl. Tak mi dejte odběr, pokud chcete vidět víc videí ode mě, já vám moc děkuji, že jste se dívali a uvidíme se příště, mějte se.